Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem a tentokrát je to FTL. Ptáte se, proč znova FTL? No, protože vyšla Advanced Edition. Vyšel ten datadisk, který je ke stažení zdarma, pokud již vlastníte hru FTL. A my se na něj podíváme opět, protože jsem po těch, kolik to bylo, 2 let's playích, sliboval, že se k tomu opět vrátíme a sice už to vyšlo před kolik týdnem, 2 týdnama, možná, nevím, tak nějak, je to možný. Tak se k tomu dostáváme až nyní a dáme hnedka novou hru, nebudu zbytečně zdržovat, aspoň prolítneme první sektor, no i když uvidíme, jak to vypadá, ještě jsem to nehrál, to je právě to, že já tady, pokud teda na FTL nehrajete a jenom se na ní díváte, nebo tuhle novou edici jste ještě nehráli, tak no to budeme stejně, protože taky jsem ještě neodehrál z nové edice ani minutu, tak to bude hodně vtipný a uvidíme, jak se mi bude dařit. Takže máme tady naši oblíbenou loď Kestrel, anebo si můžu vzít Torus, což je loď těch mimozemšťanů, jejichž jméno jsem už zapomněl. Engiové, ne? Jo, Engiové, myslím, že to jsou. A mají tři členy posádky. Kestrel má taky tři. No, tak já nevím, hele, čeče, tak dáme Kestrel. Mně se líbí prostě ten Kestrel, protože on má rakety, který teda aspoň proniknou těma štítama, což je fajn. Tady má jenom jantový blast, no tak. A jedeme s Kestrelem, bude si i snaží, bych to viděl. Defeat the flagship, to už máme jako ne, nebo co? Nevím, no, pojmenujeme si tady posádku Andrew Fan, ne, to bude Jarda. To je naše přece posádka, je Pepa. A kdo byl ten druhý? Franta. A třetí. Jsme vlastně měli Pepu, Frantu a Aničku, že ano, ty tady žádnou babu nemáme, tak jsme, řekl si bez bab, ne, tak jdeme bez bab. Tak, nic víc se tady snad nějak nastavit nedá, že jo, tady nemůžu nějak, jakože jsem to tak nějak loď pojmenovávat, nebudu žádné jméno pro loď, mně nenapadá nic výstižného. A Advanced Edition enabled, tak, ale teď to hlavní, easy mod, normal mod, hard mod, C, normal mod. Takže standardní odměny scrapu a my standardní počty nepřátel a score bude mít 25% boost. Zvýšené odměny scrapu a snažší nepřátelé. Pojedeme na normál. Já si věřím tentokrát. A to jsem si věřil i předtím, takže ten příběh je úplně stejný asi jak ze začátku, jak tak vidím, takže zase opět vezeme nějaká data, která jsou životně důležitá pro zbytky federační flotily a budeme potřebovat nějaké zásoby během naší cesty, během našeho dobrodružství, takže musíme prozkoumat pořádně každý sektor, ve kterém se objevíme, než se budeme moci přesunout dál. Ale nesmíme se v žádném zdržovat příliš dlouho, protože jsme pronásledováni rebelskou flotilou, která se nás snaží dostihnout. Tak pojďme pokračovat. Tady všechno ready. Nabijeme si asi zbraně jenom takhle a skočíme. Tady to vypadá všechno taky stejně, tak jsem zvědavý, v čem bude ta Advanced Edition. Ani jsem se, abych pravdu řekl, což jsem asi měl samozřejmě, když už dělám nějaká videa. A to je trošku novinka tohle. Tak jsem se měl podívat, co všechno tahle edice obsahuje. A bohužel jsem tak neučinil, tak do toho jdeme naslepo, ale je to aspoň, a do hajzlu, je to aspoň větší zábava. A samozřejmě není nic lepšího, než se při prvním skoku objevit u slunce, jehož výboje vám totální ničí štíty,
a jakmile vám zničí štíty, tak vám zapálí loď, přičemž právě u této události, u tohohle slunce jsem skapal minule, když jsem hrál a bylo to asi po druhém skoku, takže teď je fakt výborný. Když narazili jsme tady na tu automatickou rebelskou loď, tak ji budeme zabít. Nabíjí se nám věci, všechno se nám nabíjí. Nemají štíty, tak je super, vyřadíme jim hnedka zbraně. No ještě mají jontový kanon, takže to nám taky samozřejmě zničí štíty. No a teďka by mohlo být solární výbuch, což by bylo naprosto perfektní, protože by to... Jojojojojoj, co to mají? Laser, oni mají laser. A už máme nabito, zbraňové systémy jim vyřaďte a vyřaďte jim napadem to všechno do zbraňových systémů. Tak, ať si klidně zdrhnou, oni zdrhat nebudou, zničí nám štíty, raketu blítvat nechci. No, solár, vidíte, výboj solární, rychle oprav ten štít. Jo. A to je nový. Vylepšili okýnko, už to tady není napsaný textem, už to je taková hezká, takové hezké okýnko, taková tabulka malá. A máme tady, že jsme získali jedno palivo, dvě rakety a 19 skrepů. A můžeme pokračovat. A tohle se nám teda obnovilo a už nám tady hoří. A sakra, musíme to rychle uhasit. Tohle bude špatný. Tak, rychle to opravte, protože potřebujeme se dostat pryč. Proč se nemůžu dostat pryč? Open sa... Jak to, že... Nemůžu odletět? Musím opravit všechno, nebo co? Co je, proč nemůžu odletět? Všem je zase chyba. Bude nějaká prkotina určitě, ne? Hotkey J. Open ship info. Já nemůžu? Já jsem tady za nějaký zaseklej. No. Jo, já jsem... Teď někdo řve na monitor a... Ty debile, ty tam nemáš pilota. Kurně. Ty bláho, no jo. Nemám tam pilota, to je jasný. Ty vole. Blbče. Ještě, rychle, jdeme, musíme vypadnout. Dělej, kurně. Dělej, už to. A skáčeme rychle, fuč sem, tady budeme mít dobrý rozlet. Ty bláho, no to je hnus. Zase? Co to je? To není možný. Tak jako to je v tomhle ta pokročilá edice, že budu narážet na... Že budu narážet na solární výboje, jo? Nebo co to je tohle z toho, jako? To je fakt hnus. Rychle to bych opravit. Au. No, ještě tímhle mě tady štvi. Už to máme to nabitý. Štíty zničit. A... Zbraně. Tak, já myš... Nabíjí FTL pohon. Snaží se utíct. Necháme. Nenecháme ani za... Necháme ani si uprnout, ty běž rychle nabíjet zpátky FTL, ale můžeme rychle zdrhnout. Tak, to tohle potřebujete určitě, že jo? A tohle potřebujete taky. Tak, ježiš, oni to přežili. A, výborně, nic. Nám to neudělalo, je to zničilo. Paráda, máme 3 paliva, jeden ovladač dronů a 13 skrepů. Skvěle. Dělej, tak co je, kurně, nabít to ten FTL pohon. A nám tady hoří a to není dobrý, to vůbec není dobrý. No,
Já bych to odsál, ale to se nedá, protože nemůžu odletět pak. No to je špatný, teď nám podpora života, no to je... Teď mi chcípnou všichni úplně. Skoč, je tady nějaká základna. A nic není, do háje. Můžu to uhasit, uhasíš to včas. To neuhasí včas. Vypadni odsaď. Ne, jdi sem. Ježiši Maria, tady otevři to. Tohle to otevři. Tak a všechno se to vysaje. No, jenže to se zase ne... Ježiš, toho se nevysaje, protože tady není otevřeno. Tak, zavřít. Ty to běž opravit, jenže ty si tam udusíš za chvilku. Tak, zavřít. Výborně, ty můžeš pomoct okamžitě. A ty už běž sem. Už je to opravený, ještě ne. Tak, ty běž. Běž tudy. No, musíme skočit. Musíme skočit. A to je nemilé. Protože jsme bez... Něco přátelskýho. Co to je? Rebel. Narazili jsme na rebelského skauta, který se blíží a chce zautočit na malou tu stanici, která doplňuje palivo. Jejich zbraně jsou nabité, ale ještě nestřílejí. Můžeme se zapojit do toho konfliktu, anebo se mu vyhnout. A my se mu vyhneme. Sorry, stanice, ale jaksi jsme docela ve sračkách, takže to teda nepůjdeme. Jo, no, takže vystřeli nějaký varovný výstřely, ale ten... ta základna jim dala, co chtěli, takže nakonec k ničemu nedošlo a do háje tenhle umírá. A je opravená podpora života. Takže by se nám to mělo rychle doplnit. Ty běž sem, ty blboune. Ty bláho. To je teda něco. To je začátek, jako tohlensto. Dvakrát blízko slunce, solární výboje, skoro už v půlce, skoro už napůl zničená loď. To je začátek teda, to jsem si teda vybral opravdu hru. Jsem měl jít na easy, aspoň by byl delší let's play. Ne, musím počkat, až se to naplní, protože se tam jinak udusej, takže na co se podíváme, podíváme se tady na ship. Máme 42 skrepů. Chtěl jsem si tady koupit nějaký powerbar, ať tady můžu naplnit něco. Něco upgradeovat, ale to neudělám, protože samozřejmě potřebuju si nechat skrep na opravu lodi. Tam to může docela naprat, ta loď už teďka taková rozkřípaná. Tak. Už se to vyrovnalo konečně, nebo co jako? Bude jim ubývat život? Když ho tam pošlu? Nebude, dobrý. Co seš, Franta? Ty půjdeš ke zbraním a ty půjdeš... Pepa půjde k tomu motoru. Doufám, že tak byly rozděleni, to je jedno. Jump. Skáčeme sem. Už se blíží rebelové. Ale ty nás nedostínou. No počkej, když skočím sem, tak můžu pak sem. Pak jsem docela v háji, pak můžu sem. A tady jsem ve slepý uličce, to jsem pěkně v háji, takže můžu sem. A to jsem v háji, protože pak už můžu jenom sem a sem, takže musím sem. A pak si to tady obejdu celý. Tak. A nebo můžu sem a pak sem. Jo, dobrý. Jsem z těch sem nějaký zmatený. Oh, sakra. My můžeme najmout toho. Aha, výborně, to jsou nějací žoldáci. A jo, narazili jsme na loď s pirátským označením. Ahoj! Který jsou na orbitu nějaké blízké tady planety.
Zavolali nás a říkají nám, že všechno je možné za tu správnou cenu. Takže si můžeme najmout, aby zdrželi rebely. To bude stát 23 sklepů, děkuji, nechci. Nebo si můžeme najmout, aby prozkoumali sektor, co bude stát 12 sklepů. No, vzhledem tomu, že mám jenom jednu možnou cestu a po ní prostě musím jít, jinak se nedostanu ze sektoru, tak je mi to poměrně k ničemu. Takže je v podstatě jedno, co tam bude, prostě musím to porazit. Takže by to bylo akorát plýtvání penězmi, navíc že jsem za půlkou sektoru, takže taky k ničemu. Bojovat s nima, co mají za zbraně, no nevím, nemají je vytažený, hele, tady mají rakety mají a nějaký laser. Můžu s nima bojovat? A ne. Uvidíme, ono toho bude určitě dost ještě po cestě, takže zatím ne, děkuji. Skáčeme dál, skáčeme tady sem, protože jinam nemůžeme. Tak jo. Skvělý. Další parádní událost. Pole asteroidů, to mě taky baví. To vám taky úplně totálně zničí štíty. Pirátská loď byla skrytá v poli asteroidů. A okamžitě se dala do pohybu a zaútočila. Tak budeme útočit taky. Všechno se nám... No jasně, mi to hnedka... Ježíš, to je nějaký ten, super štít, ne? Není to ten štít, co... kterým neprochází... já vím, že jsem měl takovýhle štít pak v jednom tom let's play. Není to ten štít, jimž neprochází rakety nebo něco takového? Ne? To mě minulo naštěstí. To Pepa dostal nějaký vylepšení z té. Výborně, já můžu tady uložit... To je skvělý. To jsem si všiml teďka, úplně v boji, uprostřed boje. Můžu si uložit pozici své posádky a pak je zase vrátit, až je zpřeházím a bude po boji, tak je můžu zase vrátit na to místo. Tak vyzkoušíme tu raketu. Na štíty. Raketa minula, takže to nevyzkoušíme. Jarda by měl jít... jak to... Jo, no tak štíty nic. Jsme docela na tom bledě teda, abych pravdu řekl. Štít je obnovený, ale potřebuji někoho. Co tenhle dělá? Tenhle... toho tam potřebuji nechat, aby obnovil FTL pohon. Tenhle ten... Akorát mi dává plus 5 evasion, tedy jako plus 5 možností uhnout. No, tak půjdeš opravovat dveře. To je strašně důležité, teďka musíme opravit dveře. Raketa je nabitá. Pálíme. Pálíme. Zásah. Štíty vyřazeny. Pálíme na zbraně. Překonal si nás. Chceme pouze naše životy. Tři paliva. Čtyři rakety a 8 skrepů. Tři paliva jsou slušný. Čtyři rakety jsou taky slušný. Vzhledem to, že už máme jenom 5. To ušetříme pak u obchodníka docela dost peněz, když budeme mít 4 rakety. Jo, berem to. Ale tady prostě půjdem čistě na výhru, nebudem tady nějaký hrát nějaký divadlo. Ještě nemůžeme skočit, no to je škoda. Stále to není. Mně to přijde, že to je nějaký pomalejší. Je vůbec, on má vůbec nějaký bonus k tomu řízení? Nemá, no. Má motory a opravování, takže Pepa je takový opravář náš asi už tady. Tak, už to opravil, skvěle. A můžeme si ho vrátit zpátky na pozici. Vrátí se na pozici, to je krásný. Tak, můžeme skočit. Jump. Pak můžeme skočit sem a pak sem. Výborně. To je dobrá vychytávka, to s tím, že to ukazuje, kam, do jakých sektorů pak z toho následujícího můžu skočit. To je krásné. Také zjednodušení. Opět jsme narazili nějakou rebelskou automatizovanou loď, která pronásleduje civilní loď. A zdá se, že po nich střílejí, takže my můžeme, tak jim půjdeme na pomoc, protože ty automatizované lodě jsou poměrně snadný cíl. Na zbraně a na motory, třeba takhle. Tak. Má jenom miontový kanon, ale tenhle laser, ten je hnusnej. Běž to hasit. Vyřadili nám laser.
Snad to opraví, nechci plýtvat raketou na takovýhle. Už to opravil, nabít. Uvidíme, zdali se jim podaří dřív opravit tu. Ty můžeš jít do toho, zdali se jim dřív podaří opravit jejich zbraně, nebo se nám nabijou naše, asi se nám dřív nabijou naše. Tak, výborně. A můžeme poslat zpátky. Dostali jsme jedno palivo, jeden drone part a 7 skrepů, nic moc. A civilní loď. No jasně, ty urychleně ustoupili, jakmile jsme zautočili na tu nepřátelskou loď. Jakmile jsme odlákali. No, samozřejmě jsme nic nedostali. Jak jinak, mohli jsme aspoň dostat nějakou malou odměnu. To nějakou něco. Tak, jdeme dál. Jsme docela rozflovákaní, jako to se mi nelíbí. Nějaký zakódovaný signál, federační signál. Nějaký zakódovaný federační signál je vysílán z planety poblíž. A my to můžeme jít prozkoumat. Můžeme poslat naši posádku, aby to prozkoumala. Ale taky to může být past. A tyhle události znám, pošlu tam 3, vrátí se 2. A nic z toho nebude. Ne, nemůžu si dovolit ztratit posádku v tuhle chvíli. A jdeme dál. A tohle potřebuji vyléčit. Tak, vrátí se zpátky. Skáčeme sem. Pak do exitu a pak bude konec prvního dílu. Tak, ale nepředbíhejme, ještě tady máme co dělat. No, dorazili jsme, přijeli jsme blízko nějaké poškozené vesmírné stanici a zdá se, že je opuštěná, ale zaznamenali jsme nějaké slábnoucí známky života na palubě. Takže opět se můžeme jít kouknout a podívat se po nějakých přeživších. Zdali se tam nachází přeživší a nebo se pokusit něco dostat z toho, z těch trosek, které se potulí kolem, které kolem stanice. No, tak nevím, přeživší. Třeba bychom dostali nějakou posilu k posádce. To je zapeklitá situace, jak to zkusíme. Nic, jenom smrt a hnilba. No, tak to, ty známky života, tak to bylo pouze asi nějaké poškození přístrojů, nějaká chybička. Tady nic nežilo, získali jsme 8 skrepů. Tak jo, tak jdeme dál. Jump, poslední, exit. Exit. Dorazili jsme teda k to místo, k té Long Range Beacon. Vidíme civilní vesmírnou stanici, která je těžce poškozená. Obdrželi jsme nějakou zprávu, že přesně přišla válka, zdá se, asi tady byli rebelové a potřebují drone parts, aby urychlili své opravy. Takže by rádi od nás nějaké drone party odkoupili. Já mám pouze 4 drone parts. Za 3 drone party dostaneme 12 skrepů. No, vzhledem k tomu, že drone parts nebudu nějakou chvilku ještě potřebovat. Já bych to viděl tak ještě tak jeden, dva sektory aspoň. Jeden sektor určitě. A nějaké získám zřejmě cestou. Tak je prodám, získám aspoň 12 skrepů. Tak. Výborně, můžeme skočit. A akorát to vyšlo, takže další sektor. Jak to vypadá ta naše trasa? Wow, tak tohle je docela easy. Tady tahle cestička. Civilian. Jsme civilní, nemusíme se prodírat mezi hostile a mezi tady ty nebuly, ty nemám rád, tyhle ty mlhoviny, ty jsou možná ještě horší než ty hostile. U těch hostile aspoň člověk naráží na nepřátelské lodě a může
něco získat. Ale ty nebyly, tam člověk nikdy neví a může ho docela ta mlhovina pěkně poničit. No tak jdeme sem, to oba kontroluje NGO, jak to nemá úplně, tak úplně jedno, kam jdeme. Jdeme sem. A akorát to vyšlo, akorát to máme 25 minut na tohle video, takže já se s vámi tady rozloučím v momentě, kdy jsme dorazili do engijského prostoru a budu se těšit na příště u dalšího dílu z FTL Advanced Asian. Uvidíme, co všechno za novinky nás ještě čeká. Tak jo, vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Tak čau.